porodní bába, MUDr. František Lašek, to je ten Lašek Purkmistr. A to byla moje porodní bába. Takže to je tak silná vazba na Litomyšl, že si neumím představit silnější. Blanka Brůnová se narodila v roce 1931 v Litomyšli do rodiny učitele Jana Brůny. Její maminka pocházela z velkého statku na Mladoboleslavsku. Můj tatínek byl v Českých Heřmanicích řidičím školy a krom toho tatínek pocházel z Osíka u Litomyšle, takže my jsme tam trávili vždycky část prázdnin se sestrou. V roce 1937 se Brůnovi přestěhovali z Českých Heřmanic do Chrudimi, kde na tamnějším gymnáziu později Blanka odmaturovala s vyznamenáním a chtěla pokračovat ve studiu medicíny na Hradecké fakultě. V té době ale každá fakulta organizovala brigády, aby poznali, zda jsou zájemci o studium dostatečnou zárukou socialistické budoucnosti. Skončila brigáda, já jsem dostala legitimaci brigádnickou, kde bylo určeno, kolik procent hornické normy jsme tedy plnili, to bylo individuálně podle toho, kam jsme byli zařazováni, tak já jsem splnila tu normu na 153% těžké hornické normy. No a sdělení, které mi potom přišlo na cyklostylovaném papíře a znělo, sdělujeme vám, že jste byla nepřijata. Tak to se mi zhroutil svět. Na odvolání byla nakonec Blanka přijata na fakultu do Olomouce. Po promoci dostala takzvanou umístěnku do Pardubického kraje a nastoupila do litomyšlské nemocnice na plicní oddělení. Po pár měsících ovšem přešla na oddělení oční a byla tak téměř u jeho zrodu. Počátkem 60. let se poprvé setkala s profesorem Otto Wichterlem, který natchnul pro výzkum kontaktních čoček. Bylo to trošku až nereálné, říkal, my zaplavíme svět levnými čočkami. To jsou halířové náklady na tu výrobu. Takže já jsem asi na 1000 pacientech, velice podrobnými, to ještě mám samozřejmě tu dokumentaci, jak pečlivě jsem zaznamenávala údaje o častosti určitých rozměrů rohovek, aby se vědělo, čemu má vlastně vyhovět největší počet těch vyrobených našich čoček. Blanka Brůnová také zakládala první aplikační střediska kontaktních čoček, například v pražské Mostecké ulici. Vedla kurzy oftalmologů v aplikaci našich kontaktních čoček v zahraničí. V letech 1986 až 1998 působila jako přednostka kliniky v Motole. Založila bakalářské studium optiky a optometrie při druhé lékařské fakultě v Motole a stála i u zrodu kontaktologické společnosti. Před 10 lety založila na ČVUT bakalářské studium optiky a optometrie. Jsem tam členkou vědecké rady a mám takový malý úvazek v jednom z předmětů, ale už ho letos předávám, takže napůl v tomto semestru už jsem uvolněna. I když mi nevyšly plány zcela podle mých jasných pozitivních představ, takže to vlastně pro mě bylo lepší řešení, než kdyby mi to vyšlo původně.